Tak bych rád přivítal našeho závěrečného hosta, profesora Michala Pěchoučka, ředitele Centra umělé inteligence na ČVUT. Dobrý den, prosím. Posaďte se u nás. Jakub nám to už trošku posunul, takže doufám, že se vám na tom bude sedět líp, než se na tom sedělo jemu. My jsme se tady teď s Jakubem Strachem Nobody Listen bavili o mimo jiné i o umělé inteligenci, o tom, jak vlastně to, že každý může být do jisté míry tvůrcem, mění jeho biznis. Měli by se třeba hudebníci bát, že skutečně to všechno, to, co se teď děje, dojde až do až takové kvality, možná i já bych se měl bát, že nás to prostě jednou všechny nahradí a každý si udělá svoji hudbu, video, rozhovor a tak dále? Tak to riziko je bohužel reálné. Dneska vidíme, že tvůrci instrumentální hudby mají na Spotify problémy, protože Spotify vlastně neumí nebo nechce filtrovat AI generovanou hudbu, což hudebníkům, kteří se zabývají instrumentální hudbou, komplikuje život. Takže asi to největší překvapení pro nás, vědce, technologie v oblasti umělé inteligence, bylo to, že AI začala vlastně brát práci kreativním lidem. My jsme si vždycky mysleli, že lidstvo má patent na kreativitu, ale vývoj v umělé inteligenci v posledních několika letech ukazuje, že tomu tak není. Že ve schopnosti generovat nejen text nebo obrázek, což jsme zažili v roce 2021-2022, tak dneska vidíme, že umělá inteligence generuje hudbu, generuje krátké video, generuje spoustu dalších věcí. No vy říkáte, Spotify buď nechce nebo neumí filtrovat. A to neumí je možná klíčové, protože o tom, jak moc umíme rozeznat to, co je nebo není vytvořené algoritmem nebo umělou inteligencí nebo nějakým generátorem, je vlastně důležité. Máte pocit, že by to mohlo jít, nebo ten klíč tam je? Tak to je těžká technologická otázka. Je to složité. Je to složité. My to vidíme dneska například v detekci deepfakeů a manipulovaného videa, kde vlastně pro nás bylo hrozně útěžné, kdybychom viděli, jestli to video bylo natočené opravdu na té scéně, v tom daném místě, jestli ta osoba je reálná, jestli říká to, co říká, nebo jestli to je synteticky vygenerované video. Dá se říct, že v tom prostoru obyčejných deepfakeů nebo obyčejného nasazování umělé inteligence se dá vytvořit umělá inteligence, která umí rozpoznat například AI generovaný text nebo AI generované video nebo AI generovanou hudbu, ale v případě, že ten, kdo generuje, chce ten detektor obejít a chce vlastně člověka ošálit, tak to není tak složité. Dá se ošálit teda i ta technologie, která rozpoznává umělou inteligenci. Takže jednoduše řečeno, naprogramu takovou AI, která vždycky AI pozná za každých okolností, před každým útočníkem nás bude varovat, je vlastně nereálná. Je to těžký problém. Tak já to mám napsanou první otázku, kterou jsem zatím nepoložil. A jestli jste optimista, pesimista nebo opatrný realista, tak chápu, že asi ne optimista. Ne, já jsem technologický optimista. A to proto, protože si vlastně myslím, že před případnými negativními důsledky nasazování umělé inteligence nás jako ochrání pokrok, že nás ochrání to, že budeme umělou inteligenci dělat my odborníci lépe a lépe, a lidi se ji naučí lépe a lépe používat, nebudou se jí bát, umělou inteligenci vlastně přijmou za součást svých pracovních životů, protože opak je nebezpečný, když prostě budeme umělou inteligenci podceňovat, budeme si říkat, že to tak horký nebude, že mě se to netýká a to je problém někoho jiného, tak pak nás překvapí. Nemila. Takže já jsem optimista v tom, že správné používání umělé inteligence těm lidem, co ji správně budou používat, zachrání práci, to možná nejdéle, že použití umělé inteligence v kreativních činnostech, a to nejen uměleckých, ale třeba vědeckých, věda je stejně kreativní činnost jako umělecká práce, použití umělé inteligence ve vědecké práci a vědě vlastně nám může pomoci rozluštit komplikované hádanky
dříve, třeba komplikovaná hádanka toho, jestli můžeme mít jinou energii než pálení fosilních paliv, to je prostě velká věc pro lidstvo a já věřím tomu, že správné použití umělé inteligence ve vědecké práci nám pomůže najít alternativní zdroje energie dříve nebo udělat velký pokrok v tom, jakým způsobem léčíme nelečitelné choroby. Že prostě AI a ten pokrok umělé inteligence ve svém důsledku pro lidstvo bude pozitivní a že nám pomůže. Já nevím, jestli vy v tomhleto úvaze, která se mi líbí, trochu neopomíjíte, že tam je řada aktérů, kteří ale nemají tu dobrou vůli. Že jo? Nechtějí svět posouvat dopředu, ale chtějí zbohatnout, někoho ovládnout, někoho zmanipulovat, někoho dezinformovat a tak dále. Ale říkáte, když to budeme umět a budeme tomu rozumět a budeme s tím počítat, tak se tomu dá čelit. Říkám, že máme větší šance. Já se samozřejmě zabývám v práci tím, že se snažím chránit lidi před negativními důsledky umělé inteligence. To je můj chleba s máslem, abych tak řekl hezky česky. A je pravda, že kdybychom se tím nezabývali a nechali třeba věci, jako je algoritmická manipulace, ležet ladem, tak vlastně lidi ani nevědí, že jsou manipulováni. Takže já si třeba myslím, že transparence a explainabilita nebo vysvětlitelnost metod umělé inteligence jsou hrozně důležité, protože pomáhají lidem jako ukazovat na to, proč mi ten vyhledávač dává odpovědi, jaké mi dává, proč se mnou ten chatbot mluví způsobem, jakým se mnou mluví, proč tady další článek na té news site je takový nebo onaký. K tomu jsou nějaké důvody. Ty důvody prostě jsou algoritmické, je to umělá inteligence a my jako lidé bychom měli se snažit mít vůči metodám umělé inteligence velkou empatii. Abychom si snažili vždycky představit, proč nám ta AI říká to, co nám říká a jestli to můžeme ovlivnit, jakým způsobem to můžeme ovlivnit. A máte pocit, že lidé tohle všechno si uvědomují, že chtějí chápat, chtějí rozeznat to fake. Já chápu, že tohle už je trošku filozofická otázka, ale to je přece důležité. Jestli lidé chtějí rozeznat to podvržené video toho reálného, vy říkáte, musí o tom vědět, musí být poučeni, ale zároveň a z mojí zkušenosti, která je velmi, velmi anekdotická, mám pocit, že část lidí je velmi spokojená s tím, co jí je předkládáno a ráda věří tomu i to, co není pravda. Já nemám statistiku, jestli si lidé berou červenou nebo modrou pilulku, ale myslím si, že bohužel pro většinou populaci to pohodlí, které vlastně personalizovaný internet jako nabízí, je důležitější než ta případná ztráta autonomie, ztráta svobody se rozhodovat, ztráta svobody si vybírat velmi kvalitně to, co budu číst, na co se budu dívat, co si koupím, s kým se seznámím na internetu, na sociálních síti. Myslím si, že lidé vlastně jsou opojeni tím pohodlím a tím, jak dobře jim rekomendační systémy doporučují a vlastně neuvědomují si, že tím doporučením přichází o něco, co vlastně nevidí. Jo? Že když prostě si nechají vybrat nějaký boty v nějakém krámě, tak vidí 4 boty, ale nevidí, že spoustu dalších bot nevidí a ty si nemůžou koupit, protože vlastně nikdy neviděli. A tady já si myslím, že jako vzdělávání a vedení společnosti dětí, mladých lidí ke kritickému myšlení, k té zvědavosti a k tomu vidět, co je jako za rohem toho internetu, který nevidím, je vlastně hrozně důležité. No zároveň možná to souvisí s tím, o čem jsme se bavili i s Jakubem a my dva spolu na začátku, jestli lidem záleží a možná ještě dřív v budoucnosti bude záležet, jestli ten obsah je vyrobený uměle nebo člověkem. Vy říkáte, my věci jsme nečekali, že budou první nahrazeni kreativní lidé, ale to vždycky záleží na tom člověku, který je příjemcem. Že jo? Jestli mu záleží na tom, jestli to, co je vyrobené tím člověkem a tím kreativním člověkem, anebo jestli to je generované umělou inteligencí a tedy to je nějaké jakoby syntetické, jakoby hezké, ale vlastně tam není ta člověčina. Já třeba v mojí práci často mluvím s lidmi, kteří mi říkají, vás nahradí AI, protože já si můžu vygenerovat tebe AI zná, takže já si můžu vygenerovat tvůj rozhovor skoro s kýmkoliv a já musím jenom sázet na to, a to je moje úvaha, že lidé budou chtít vidět ten originál. Ale já nevím, jestli to tak třeba za 20 let bude, za 30 let. Tak já si myslím, že tam jsou dva klíčové momenty. Jeden je zážitek,
Já prostě chci hezký zážitek. A otázka je ta, do jaké míry vlastně vy budete schopen tím zážitkem konkurovat tomu avataru v budoucnosti. Možná budete, možná, že nebudete. Nejsem schopen posoudit. Myslím si ale, že určitě zdravotní sestra jako vždycky bude dávat ten zážitek, který prostě bude úplně nejlepší. Žádný robot, žádná umělá inteligence zdravotní sestru nenahradí, protože ten zážitek je unikátní a všichni ho budeme chtít. Druhý moment je cíl. Ten záměr, vlastně, jaký měl záměr ten autor, který mi teď nějaký obsah nabízí. Jestli prostě je to tady nějaká hudba, která je z části syntetická, z části AI-based, z části zpívaná a prostě ví se, že to je takhle dobře udělaný, protože to je prostě jako kvalitní hudba, tak je to v pořádku. Pokud je to někdo, kdo mi říká, hele, tady jsem natočil výborný video, koukej, co se stalo, a ono to není pravda, protože je tam záměr mě zmanipulovat, aby věřil něčemu, co není pravda, tak je to zase úplně jiný problém. A já si myslím, že budeme čelit jako obou nebezpečím. Máme spoustu skvělých otázek na slajdu. Moc za ně děkujeme. První z nich. Je progres v oblasti umělé inteligence exponenciální nebo lineární? To je hrozně těžká otázka. Já bych vlastně rád jako řekl, že je exponenciální, protože vidíme z minulosti, že schopnost umělé inteligence se posouvá vždycky rychleji, než jsme čekali. Z jisté části je navázána na Moorův zákon, který vlastně exponenciálně ukazuje už více než 50 let, že se nám výkon počítačů jako exponenciálně zvětšuje. Ale já se domnívám, že všechno, co vypadá krátkodobě jako exponenciála, se může jevit z dlouhodobého pohledu jako křivka ve tvaru S, která má nějaké plato. A teď otázka je, čím to plato je způsobeno, jestli tím, že jsme dosáhli nějaké schopnosti v umělé inteligenci a už nepotřebujeme další. To si myslím, že tak nebude, že takový plato se nedokáže představit. Nebo jestli to bude plato, které bude způsobeno tím, že nám dojdou nějaké zdroje, například jako třeba elektrická energie, která je potřeba na to, abychom počítali. Může se stát, že něco takového nás ovlivní, nebo se může stát, že lidstvo najednou bude řešit nějakou jinou povahu problémů. Jako třeba já jsem říkal před 5 lety, že dřív než tady bude nějaká obecná umělá inteligence, která nás úplně uchvátí, takže nás čekají jiný velký problémy a jehle měli jsme covid, jehle máme jako tady válečný svět, takže já si myslím, že ty S-křivky tam můžou přijít, to znamená, že umělá inteligence nemusí být nezbytně nutně dlouhodobě exponenciálně se rozvíjící technologie, ale myslím si, že to nebude tím, že bychom jednou vyrobili, jednou prostě byla hotová. Na druhou stranu, když si vzpomeneme před rokem, tady byla řada expertů, kteří varovali před tím, jak jdeme cestou záhuby. Doslova někteří říkali, Elon Musk se slavně připojil k takové té petici vědců, on tedy mezi tím vyvíjel vlastní umělou inteligenci, jak se později ukázalo, ale zároveň jsme o rok dál, řekl bych, že jsme skoro přesně o rok dál a je to skoro fádní věc, že jo, umělá inteligence. Vlastně kromě těch deepfake nějakých problémů a podobných věcí, mám pocit, že se vlastně nic tak strašného neděje a nevím, jestli je to jenom tím, že jsme trošku už jakoby otupělí tím tématem a máme pocit, že už to vlastně známe. A tak možná i ten vývoj najednou není tak rapidní, protože už je to trošku staré, a nebo že reálně už se toho tolik neděje. Chcete uklidnit? No, tak nic nemám, ale když se ptáte, tak vám povím, že si nemyslím, že najednou přijde umělá inteligence a přes noc se stane nějaký velký jako výbuch nebo nějaký nový algoritmus a změní se svět. Já si myslím, že nebezpečí umělé inteligence je v tom, že ona něco změní a my to zjistíme ex post. Takže vlastně, když dneska říkáme, my přesně zdá se, že se nic neděje, tak já vlastně vůbec nevím, jestli to platí, že se nic neděje, anebo spíš si myslím, že se umělá inteligence pořád vyvíjí hrozně rychle. Akorát třeba, že se o tom méně mluví, nebo má to jako méně významný jako projevy na lidský vnímání, jako měl chatbot, nebo jako mají generátory hudby, videa nebo obrazu. Já jsem se nepřidal k té petici Elona Muska před rokem, protože ačkoliv jsem hluboce souhlasil s tou hrozbou, o které on mluvil, to, že se umělá inteligence vyvíjí nekontrolovaným způsobem, což já vlastně ve svém vnímání jsem si interpretoval tak, že investice do vývoje umělé inteligence jsou tisícenásobně vyšší než investice do studia nebezpečí umělé inteligence a vyvíjení technologií, které by nás chránily. Takže
to moje volání by nebylo potom zastavme trénování, ale moje volání by bylo potom mějme nějakou přímou vazbu mezi tím, kolik se investuje do vývoje a kolik se investuje do obrany. A druhý argument, proč jsem s tím nesouhlasil, bylo to, že nevěřím v moratorium umělé inteligence. To prostě nejde, protože v případě, že vyhlásíte zákaz trénování nebo zákaz nějakého vývoje, tak to způsobí pouze to, že se ten vývoj a to trénování se posune do podzemí. Posune se do té nelegální sféry, kde vlastně už nemáte žádnou viditelnost, visibilitu, kontrolu a to je to, čeho bych se bál nejvíc, že by se umělá inteligence vlastně utrhne a my nebudeme vědět, jakým způsobem se utrhává. Zatímco stávající vlastně technologicko-vědecký svět umělé inteligence, který je zakořeněn v té západní civilizaci, tak vychází hodně z toho vědeckého bádání, které se publikuje v časopisech a konferencích. Takže vlastně dá se říct, jako, že většina toho know-how umělé inteligence je vlastně volně přístupná a my vlastně jako víme technologicky, vědecky, jak to vzniklo. A já bych nechtěl, aby se to zastavilo a teď najednou někde v Severní Koreji vyvíjeli něco, čemu my nebudeme rozumět. A máte pocit, že takhle to nemůže být? Že skutečně to, co se může zdát, a možná to tak je, že všechno to know-how a ty peníze a ty zdroje jsou v OpenAI, v Microsoftu, v Googleu a v těchto těch velkých firmách, u vás možná, do jisté míry, a že někde prostě v Rusku nebo v Číně nebo v Severní Koreji asi ne, při vší úctě k Severním Korejcům probíhá něco, co vlastně může být nekontrolované? Já si myslím, že probíhá něco. Myslím si, že se ty nepřátelské režimy se určitě snaží úplně na max využít rozvoje umělé inteligence technologií, což třeba ta v Severní Koreji ukázalo v rozvoji blockchainu pro obcházení sankcí. Ale myslím si, a ty jsme u toho technooptimismu, že jako jediná spása naší civilizace je ta technologická dominance a převaha západní společnosti nad tou společností, která není demokratická. Protože v případě, že by tomu tak nebylo, že by se to opravdu otočilo a že by umělá inteligence na takové úrovni, jako je ve Spojených státech a v Evropě, byla teda v Rusku, tak bych se opravdu obával o budoucnost. A myslím si, že to nestane. Myslím si, že ten náskok jako technologický, vědecký, biznesový, který západní svět má, udržíme. Optimismus, super. Jak vnímáte ovlivnění AI ve školách? No tak já se neschoduju s těma děkanama fakult, který zrušili bakalářské práce, protože máme tady ChatGPT. To mi přijde jako primitivní reakce ve vší úctě teda ke všem učitelům, kteří se snaží. Já si myslím, že studenti by měli používat umělou inteligenci, měli by promptovat, měli by se naučit, jak v jejich studiu, v jejich práci, v jejich bakalářských pracech, studijních projektech se dá použít generativní umělá inteligence, tak aby vytvářeli co možná nejzajímavější výsledky. Jedině, na co by měli dbát, tak to je etika používání umělé inteligence ve školách, protože stejně jako se všichni učíme, že je potřeba citovat zdroje, že když prostě čerpám nějakého zdroje, to tam napíšu, že z toho zdroje čerpám, že to nebyl můj nápad, ale že jsem ho někde přečetl, tak úplně stejně by mělo být správné citovat použití technologie umělé inteligence. Použil jsem tady Grammarly na abych měl dobrou angličtinu, použil jsem tady nějaký Stability AI, nějaký obrázek a tady jsem si vytvořil něco, protože něco. Jo? A mělo by to prostě být vždycky deklarováno i proto, aby ten učitel dokázal jako dobře hodnotit ten výsledek. A myslím si, že studenti a žáci z hlavních škol by měli v první řadě číst, v druhé řadě psát a v třetí řadě promptovat. A že ty všechny tři věci jsou hrozně důležité, protože vlastně to promptování umělé inteligence je abstraktní myšlení. Vlastně nutí nás všechny abstraktně uvažovat, takže je hrozně důležitý. Spousta lidí neumí abstraktně myslet nebo je v tom líná. Takže používání AI nás nutí abstraktně uvažovat, zatímco čtení psaní je lineární mentální činnost, která v množství převládala, dneska možná trošku na ústupu. A myslím si, že ti, kteří nebudou umět dobře lineárně přemýšlet, to znamená nebudou moc číst, nebo moc psát, tak to jich poznáte, protože nebudou schopni mluvit. Protože mluvení je taky do jisté míry vlastně projev nějaké linearity v inteligenci. Takže já bych teda všem radil, aby nevypadali jako debílci, pouze protože nečtou literaturu a že odmítají psát eseje. No vy ostatně, vaše pozice je poměrně unikátní, nebo mám pocit, že je unikátní, protože... Skvělá.
Super. Jednak působíte na ČVUT, jednak máte za sebou dva startupy, myslím minimálně, které ostatně byly úspěšně prodané, a jednak působíte v Avastu jako CTO, respektive v Genu, v současné době mezinárodní společnosti. To vám musí dávat určitý specifický vhled, že jo? Ano, je to tak, je to specifický vhled, který vlastně založil na té jako různosti mé zkušenosti, ale není žádný oběd zadarmo, hezky česky, z těch všech co stojí. Tak to, že mám zkušenosti vlastně ze třech různých jakoby stylů lidské činnosti, znamená, že jsem se třeba jako ve vědě nedostal tak daleko, jako se dostali někteří mý kolegové. Jo? Takže prostě jako je to něco za něco. Ale já jsem si tady tu kariéru vybral a uspokojuje mě a myslím si, že vlastně díky tomu jsem schopen řešit vlastně právě ty problémy, které jsou na hranici mezi vědou a aplikací, a tím pádem vlastně mohou lidem pomoct. A já vlastně chci vlastně být tam, kde umělá inteligence pomáhá lidem, jednak pomáhá je chránit před umělou inteligencí a také pomáhá chránit před jinými negativními důsledky používání technologií. Nejpřekvapivější využití AI, které jste viděl a které nás teprve čeká? To jsou dvě otázky. Tak mě to zatím, musím říct, jako moc nepřekvapilo. Byl upřímný, že bych si řekl, tak to jsem jako opravdu nečekal. Ale myslím si, že to nejzásadnější jakoby použití umělé inteligence, které nás teda překvapí ne tím, že přijde, ale tím, v jaké bude míře, tak je právě ta uměle generovaná pravda pomocí umělé inteligence, která vlastně tu je další dobu, ale ta míra generování té pravdy se vlastně zvelučuje právě tím, že je hrozně jednoduché, levné a efektivní používat AI pro to, aby se generovaly všechny misinformace, dezinformace, a tím, jak je to vlastně dostupné, technologicky a levné, tak to bude hrozně zneužitelné. Já se vlastně bojím toho, aby nám tady za pár let jako někdo nevyčítal, že vlastně umělá inteligence vlastně přispěla k tomu jako názorovému rozdělování demokratické společnosti právě tím, jak levně si mohly diktátorské režimy nakoupit technologie pro to, aby nás tady rozdělilo. No ale na druhou stranu je tam ten optimistický, pozitivní pohled, který říká, že pokud budeme všichni tak, jak jste to říkala před chvílí, budeme se vzdělávat, bude to transparentní, technologie se budou posouvat i na té dobré straně v uvozovkách, tak to třeba půjde. Teď chci uklidnit. Je to tak, protože já si vlastně myslím, že to, co je hrozně zajímavé v budoucnosti, a co je síla, tak je spolupráce mezi umělou inteligencí a člověkem. Vlastně když jako ta dualita se dobře uchopí, tak si například já se zabývám tím, že chráním lidi před skemem na internetu, aby neposílali peníze v reakci na nějaké romanskémy nebo investmentskémy, to prostě pro mě důležité. A myslím si, že my jako obránci máme vlastně náskok proto, protože naše technologie vlastně můžou pracovat ruku v ruce s těmi, kdo jsou chráněni. Vždycky to může být, když prostě vidím ten e-mail, tak je to rozhodnutí mých algoritmů a toho člověka, jestli tomu e-mailu uvěří nebo ne. A tady tu dualitu skvělý umělý inteligence a vlastně toho člověka, který vlastně jako relativně chytrý a vlastně a ví, co dělá, ten útočník vlastně nemá. Takže v tom si myslím, že partnerství mezi umělou inteligencí a člověkem je zajímavý a je to vlastně to jádro toho mého techno-optimismu. Relativně chytrý je možná klíčové slovo. Zároveň, jak jsem řekl na začátek, Centrum umělé inteligence, Česko se snaží něco dělat, Česko se snaží nějak se posouvat. Zároveň já jsem nedávno mluvil s Tomášem Mikolovem, což je jeden z průkopníků, dalo by se říct, umělé inteligence, jeden ze skutečných expertů, který říká, děláme málo, děláme to pozdě, spáš my jako Česko, a necháváme se svázat v tuhle chvíli spíš regulacemi Evropské unie a těmi pravidly, která na nás Evropská unie nasazuje, spíš než abychom jaksi dali tedy prostor a finance a tak dále, abychom si mohli někam posouvat. Ona to hodně žehrá, on je možná až jakoby na jedné straně toho spektra, zároveň neřekl byste, že to tak může být pravda, že skutečně zejména Evropa, a my Česko možná ještě víc, nevím, trošku zaostáváme oproti třeba té Spojeným státům a některým jiným hráčům. Jsou tři věci. Jednak Tomáše si moc vážím, je to odborník a udělal pro AI opravdu hodně. Druhá bych řekl, že Česká republika má velké štěstí, protože v Česku jsou
jako dobří AI vědci. V Česku jsou zajímavý AI startupy, v Česku je relevantní AI průmysl, ale všeho je hrozně málo. Hmm. Je toho hrozně málo na to, aby to mělo nějaký transformativní nebo pozitivní dopad na českou společnost nebo českou ekonomiku. Myslím si, že největší nebezpečí umělé, když se ptají, je umělá inteligence v Čechách nebezpečí nebo příležitost? Já si říkám, největší nebezpečí umělé inteligence v Čechách je to, že to nedokážeme využít jako příležitost. Hmm. Děláme málo pro to, abychom do AI investovali nějakým transformativním způsobem. Německo před několik lety vyhlásilo 2 miliardy do výzkumu umělé inteligence. Velká Británie, Švýcarsko, nedávno Bulharsko založilo velký AI ústav, který spolupracuje s ETH Curych a vlastně v Bulharsku pomáhá transformovat tamnější ekonomiku. My nic takového v Čechách nemáme, nic takového velkého se u nás neděje. Politici nejsou ochotni vzít téma umělé inteligence jako téma, které by komunikovali voličům. Prostě u nás jako vlastně v tom diskurzu bohužel jakoby AI nebyla a já toho žilím a vlastně se bojím důsledků tohoto. A co se týče regulace, tam zase budu teda s Tomášem nesouhlasit. Já jsem přesvědčen bytostně, že to, že regulujeme umělou inteligenci, je správně. Že to prostě jinak nejde a že je to odpovědný krok politiku umělé Evropy, ale politiku Evropské unie. A představte si, že bychom si řekli v roce 2000, že tady budou nějaké sociální sítě, že ty sociální sítě se budou používat pro personalizovanou reklamu v politickém boji a že zapříčiní to, že se Velká Británie odtrhne od Evropské unie třeba. A my bychom to mohli ovlivnit a říci, víte co, my zakážeme na těch sociálních sítích politickou reklamu v roce 2000. Udělali bychom to. A bylo by to správné rozhodnutí? Bylo by to správné rozhodnutí. Ale my jsme vlastně nevěděli, jak ty technologie se vyvinou. Dneska jsme v podobné situaci, že úplně přesně nevíme, jak se ty technologie umělé inteligence vyvinou, ale snažíme se jako civilizace vlastně se vyhnout nějakým negativním důsledkům a to, že Evropská unie to dělá to, jak nejlépe umí. Ale to, co je důležité, je to, že by země neměly v regulaci soutěžit, protože ta soutěž v regulaci mezi Velkou Británií, Spojenými státy a Evropskou unií vlastně opravdu snižuje inovaci a ohrožuje jakoby to správné používání umělé inteligence. Já si myslím, že by měly ty velké země v regulaci AI spolupracovat, že by se měly dohodnout nějakém konsenzu a potom v něm správně inovovat. Velmi zajímavá otázka. Nenarazí generativní AI na nedostatek zdrojových dat? Nedojde za x let ke kanibalizaci AI vycházejících z obsahu generovaného AI? Čili, že bude sama sebe zdrojovat a bude sama ze sebe se učit, jestli správně rozumím té otázce. Tak samozřejmě problém dat tu vždycky bude. Vlastně dneska se ukázalo, že teda AI se naučila na tom, co je na internetu, na všem, co je na internetu. To, co je na internetu, je ohromný odraz toho, jak my žijeme, ale není to úplně všechno. Takže já si myslím, že AI se bude učit i z jiných zdrojů, bude se učit z nějakého našeho socioekonomického, demokratického chování, bude se učit z toho, jak se pohybujeme po planetě, jak se pohybuje odpad, jak se pohybují zdroje. Jako těch dat bude hodně a vlastně budou nové modely, které se budou učit vlastně z nových zdrojů dat. Ale ty data opravdu jednou dojdou, takže jestli se tady kolega ptá, jestli se AI bude učit sama za sebe, tak si myslím, že se asi opravdu učit sama za sebe bude. Ale to, co já považuji za zajímavé, je to, když umělá inteligence bude generovat obsah a my si jako lidé nebudeme schopni ten obsah vybrat nebo se rozhodnout nad tím, který budeme konzumovat. Představte si, že dneska se, když chcete si pustit na Netflixu film, tak se přečtete, co o tom filmu někdo napsal. Vlastně, jak se ten film někomu líbil, co si někdo o něm myslel. Ale ten, kdo tu recenzi píše, je člověk. Takže my vlastně toho člověka v té hře potřebujeme proto, abychom se dokázali dobře rozhodnout, co se budeme dívat. I ty hvězdičky a ty na těch tomatoes, všechno to tam prostě jako bije od člověka. Teď, když toho obsahu bude najednou tisíckrát víc, protože ho bude generovat generativní umělá inteligence, tak nám dojdou lidi, kteří vlastně budou schopni ten obsah posoudit a napsat tu recenzi. Že já se vlastně trochu bojím toho, že v budoucnosti bude o hodně těžší si vybrat, co to je dobré umění, co to je dobrá hudba, co to je dobrý film, protože dojdou lidi na to, aby to dokázali správně recenzovat. To ohromné množství.
To je zajímavá úvaha. Není problém v tom, že naše výstupy začaly být sami o sobě tak ploché a generativní, že teď tomu nebezpečí čelíme? Vede se dostatečná filozofická a sociodebata otazník. Jestli vlastně to vlastně není příliš banální všechno a příliš lehce nahraditelné, to umělou inteligenci, jestli tomu rozumím. Zkuste mi to říct ještě jednou, já jsem to nepochopil pořádně. Otázka mi mezi tím zmizela. Takže zkusím si na ní vzpomenout. Jestli prostě ten obsah, který vlastně umělá inteligence nahrazuje nebo generuje, jestli pro nás vlastně není příliš jednoduché si to splést nebo si zvolit tu umělou inteligenci, protože ta alternativa vlastně není příliš dobrá. Jestli ta alternativa od těch kreativních umělců vlastně není příliš jednoduchá na to skopírování, řekněme. Já si myslím, že to, že generativní umělá inteligence generuje trošku jako plošší nebo zprůměrovaný nebo obyčejnější obsah, je dáno tím, že to je ten statistický model toho, jak ten obsah vlastně je reprezentován na internetu. Takže jako ta plochost tam doopravdy je. Myslím si, že ta plochost může být pro lidi čitelnější, srozumitelnější, nakonec jako příjemnější, protože se u toho nemusí možná tolik myslet. A souhlasím s tím, že to může vytvářet sníženou poptávku po složitých věcech, po kvalitní literatuře, po kontroverzním filmu. Bojím se toho. A také si teda myslím, že to může způsobit to, že právě v tom umění taková ta masová poptávka po masové kinematografii vlastně způsobila, že to jsou ty strašně drahé celebrity, které prostě se obsazují v těch jako filmech, na kterých se dívá hrozně moc lidí. A ty nějak jako reprezentují tu průměrnou poptávku. Když ta průměrná poptávka bude generovaná pomocí generativní umělé inteligence, tak si myslím, že ty celebrity možná nebudou mít takový příjem, jako mají dneska, a budou se živit teda těma zajímavýma Sundance Festival filmama, který ale budou mít výrazně menší diváckou obec, která za to teda bude ochotná zaplatit poměrně hodně, ale že jako nakonec v tom konečném důsledku ty celebrity budou brát desetkrát méně peněz než dneska. Poslední otázka. AI v každodenním běžném použití nejobyčejnějších lidí a oborů. Kdy a v jaké podobě? No tak já si myslím, že asi teda v psaní mailů, v čtení mailů. To je prostě... To už je v podstatě tady. To už je skoro bych řekl, no jako není to tady. Může jako, to být tady, když to člověk chce používat. Může to být. Myslím si, že to psaní, jo, jako vlastně můžete si koupit nějakého copilota do Microsoftu nebo používat nějaký technologie Google, aby vám ten e-mail napsal sám. Myslím si, že teda ještě jsem neviděl jako spolehlivou technologii to, která by ho za vás přečetla a vlastně by vám ho jako smazala a měla by jakoby tu autoritu, že to udělá. Mám nějaký technologie sumarizace, vlastně, že si tam můžete zeptat copilota, kolikrát mě dneska vytěžovala šéf a musím to vůbec otevírat, jako, tak to samozřejmě jako je, ale že by si to ta AI sama přečetla, sama na to zareagovala, poslala ten e-mail zpátky, protože tam ho taky poslala nějaká AI a takhle by si spolu dvě AI vesele e-mailovaly, to si myslím, že tam ještě nejsme. Tak ještě opravdu poslední otázka, žijeme v simulaci? To je filozofická otázka, na kterou by to měly odpovědět sestry Vachauský. Tak děkujeme za rozhovor a že jste přišel. Děkujeme. Dobrý Michal Pěchlouček.